Dobrý den, jmenuji se Kája Křišková a vítám vás na těchto stránkách. V oblasti osobního rozvoje se pohybuji již 17 let. Za tuto dobu jsem poznala spoustu zajímavých lidí, spoustu úžasných technik, které se snažím každodenně používat, jak ve svém osobním, tak i ve svém pracovním životě. Na začátku mé cesty stála metoda Van Brain. Tato technika pracuje s negativními emocemi, s odstraňováním emocionálních bloků, s odstraňováním stresu z našeho života. Stres je emoce, která vážně ohrožuje náš organismus. Ukládá se do buněk a překvapí nás v té nejméně žádané situaci. Často potom reagujeme neadekvátně nebo neumíme najít správné řešení v dané situaci. Protože jsem se v poradně již několikrát setkala s tím, že lidé si často neví rady, jak zpracovávat zážitky a zkušenosti z terapie ve svém praktickém soukromém životě. Zpracovali jsme e-book, jak zvládnout každodenní stres. Tento e-book si můžete stáhnout po zadání vašeho jména a e-mailové adresy. Najdete v něm spoustu inspirací, rad a nápadů, jak můžete svůj život zkvalitnit, jak můžete žít v rovnováze, jak můžete aplikovat jednotlivé techniky v každém okamžiku svého života. Dozvíte se, jak důležitý je pitný režim, jak důležité je, jaká voda se pije, v jakých situacích se pije. Dozvíte se o tom, jak je důležité vědomě dýchat a spoustu jiných dalších technik. Budeme rádi, když nám poskytnete zpětnou vazbu, jak se vám tento e-book líbil, co vám přinesl do vašeho života. Děkuji vám za pozornost a těším se na setkání.